Víte, že většina moderních mrakodrapů se staví se samočistícími okny, takže myči oken nejsou zapotřebí. Takové sklo má speciální povrch, který zabraňuje zachytávání nečistot. Víte, že rentgenové paprsky procházející potravinami zlikvidují mikroby a zamezí plesnivění. Astronauti jedí takto ozářené jídlo, aby nemohlo ve vesmíru dojít k otravě ze stravy. Víte, že africký kmen Masiu si staví tradiční šíše z větví, trávy, kravského trusu a moči. Když tato směs vyschne, je pevná jako cement. Víte, že genetičtí vědci vytvořili fialové mrkve a oranžové květáky, obsahující 25krát více vitamínů než jejich běžné odrůdy. Víte, že k prokopání podmořského kanálu mezi Anglií a Francií se používaly velké razící stroje. Tento železniční tunel byl dokončen v roce 1994 a je delší než 50 kilometrů. Víte, že prvními zemědělci, kteří využívali k tažení pluhů Scott, byli před 5000 lety Sumerové v Mezopotámii. Tažná síla zvířat zbavila lidi těžké práce s pluhem. Víte, že někteří zemědělci používají počítačový systém se senzory vlhkosti, které kontrolují suchost půdy. Stiskem několika tlačítek pak mohou dopřát svým plodinám více vláhy. Víte, že v Mezopotámii již kolem roku 4,5 tisíce před naším letopočtem pálili zemědělci síru z blízkých sopek. Zapáchající kouř odháněl škůdce z polí.